Ahoj, jmenuji se Vanessa a budu natáčet videa ze Skarskaba online a dělám si známku koní. Takže tady je Dragon Soidu, koupila jsem ho dneska. Je to je to English Thoroughbred. Pak tady mám Derkrigera, je level 6, je to Archaltake. Pak tu mám svého Švéda Tiger Diamonda. Pak tu mám Cool Rebele, to je American Paint Horse level 1. Jorvik Poníka Sundangster level 9. Pak tu mám Jorvik Varmuda level 10 a jmenuje se Old Ruby. Pak tu mám Angel Spirit level 15 Andalusian. Pak tu mám Nickgear, to je Overall level 2. Pak tady mám Araba Wild Angel level 15 a pak svého šampiona Dragon Rebela level 15. Pak ještě mám 2 koně na Island ostrově, ale o těch vám už nebudu povídat. Tak já se s vámi loučím a ahoj.